Další čuníky, asi budu čuníková Makim. A já jsem Maki a vítejte se další Robloxu tady s Vendou. Iha, nazdar. Čau. Dneska tady máme horse race, samozřejmě, že simulátor, že jako jsme teďka měli třeba autíčka, když jsme tam závodili, tak dneska tady máme kůně. Trošku to vypadá takhle zepředu jak jednorožec, ale je to kůň, je to kůň. Pak je možná oslík, ne, já si se je to kůň. Venda už tady cvičím. Pořádně jezdím a dokonce mám i peta už. Já taky, já jsem si ho givla, ale jako z daily věci, tak tam byl pet, takže si ho taky rovnou dám krát vět, jo, to je celkem epická čiče, čiče. Zase jako opět kočky, že jo, ale nevadí. Jo. Mene už teda tady trénuje, já jdu teda taky tady naskočím, dám train a všichni tady běžíme. Teďka tady jsme zrovna tři, kteří tady prostě tak trochu jako jsme v sobě, aby jako musí se nechat, že ty koni vypadají velice zajímavě, jak to takhle jít. Oh, dokonce si můžete měnit i barvu koně, ale řekla bych, že to asi jako nebude daný, nemám páru, kde by se to teoreticky mělo dělat, ale možná, jo, to by se mi musel ten shop načíst, což se bohužel nestává, nevadím. Já teďko jsem si teda koupil už prvního peta, já jsem totiž si tady získal nějaký reward za nějakých 150 trofejí. Jo, tež mám. Takže, ty vajíčka, tady, ano, tady. Nalevo. 1, 25, 6, dobře, tak těch 25 asi bude stačit. Už mám rare. Vajíčko. Mám rare, dobrý. Já mám teda uncommon a mám krásnýho čuníka. Čuníka. To je vlastně to nejhorší, no. Co tam můžete získat, ale druhýho čuníka, to je super, dostanu i něco lepšího, já to možná utratím úplně rovnou jako všechno, protože další čuníky, asi budu čuníková Makim. Já mám taky furt samý prasata, jenom jedno jediný nějaký byl lepší, no takže skvělý, jo. Rareovej mám tu, ježišmarja, srnku, nebo chápeme se, ještě získám, já to všechno utratím, všechno, epický, jo, něco epického jsme získali, můžu ještě ne, víte co, to už, ještě mám ještě nejedno, ale na to kašlem. Můžeme si tady dát equip best, takže mám jedno čuníka, pak mám teda ježišmarja srnku a pak mám nějakou číču nebo něco takového. Ok, to není až tak špatný. Ježišmarja, celkem tady ty dárky jako jedou v celku rychle. Můžeme si dát i rybrd. Asi rybrd, jo? Můžeme si koupit jeden trail equip. Oh, jo, dobrý, ale máme bílej trail. Ok, to ne, teda nic moc, ale jdeme teda znova tady na jedničku. Poběžíme. Oh, celkem to přidává teda 21, což je celkem málo. Čekala bych trošku víc, nebudu kecat. Já už mám 45, ty, jak jsem na tom druhém. No, tak protože to máš plus 2. Teďka jsem měla 63, ježiš, má to se teďka něco načetlo, nebo co, něco zpomaleného, nevím zvláštní. Můžu hele jít na další, tak jdeme sám, že jo, teďka už poběžíme rychlejší, jo. Kolik dostáváš teď? 83. Cože? Jak jakože tolik? Já nevím. Já mám 45 jenom, hej, co to je, co to je? Vůbec nevím, Vendo, je možný, že jestli náhodou se nepřipojil nějaký můj friend, možný to je, protože dole mám plus 10 a 50. Chápu, hele, já jdu radši dej běhat, jo, já klikám, dělej, běž. Ty kráso, Maki, já jsem hned od začátku předběhl první, ty poslední dva, jo. No, cool, kolik že máš? Nevím, něco přes 2000, ty už máš přes 3, no, koukám. Jo, já už mám skoro, hele, zkusíme to na těch 4, taky zkusíme tady, pobížíme, jo. Jo, jo, budu klikat, nebo co budu dělat, budu třeba skákat, nebo něco takového, já nevím, že jo, co nás čeká. Získal jsem 25, jo, zase klikat, ok, tak toho, poslední dva jsem předeběhla, dobrý je celkem vidět, jakože nahoře to vidíte strašně krásně, kdo kolik má, protože to je celkem důležitý, nebo kde se, jaký, jako nachází, ale rozhodně na toho, co je přede mnou s těma zelenýma vlasama, který vypadá trošku jak vodník, tak asi budeme hold muset trénovat trošku více, já jsem teda 8, získala jsem 25, já jsem asi nic nezískala, nebo nevím. Jo, 25 si musela minimálně dostat, já jsem taky dostala 25. Ale 25 jsem už měla. No tak si nic nedostala, tak si asi prohrála. Jo, ne. Dobrý, no nic, tak budeme prostě dál jako trénovat, jo. Nic jiného mi nezbývá, a my až budeme mít 5000, tak můžu se přesunout sem na krásného fialového koníka, co tady mají ty ostatní, já chci taky fialového koníka jako. Já nevím, jestli ten fialový kůň, pojďme se podat doprava na ty koně, nechceš se mrknout, za kolik si můžeš koupit lepšího. A jo. Se podívat, Vendo, pojď. No počkej, já chci tady 5000, jo, mám 5000 konečně. A... Ty se ho ekvipuješ, mám fialovýho koníka. Mám taky fialovýho.
Běžíme. A je to nějaký lepší v něčem, nebo... Já bych řekla, že asi ne. I podle mě to je fakt jenom barva, že si jako můžeš... Že nebudeš mít furt toho klasického hnědýho, který je takový basic, a že můžeš mít i jinou barvu. No, je to možný, jakože jenom se divím, že každý z nich, ten, co tady je, tak má toho fialovýho, víš, jakože jestli to fakt pravdu o něčem není, no uvidíme. Asi jako ne, bych řekla. Ale jako jistá se tím nejsem, ale možný to je. Očividně můžeme dosáhnout až 218 milionů rychlosti, což je extrémně hodně. Jo, ten poslední, ten zlatej má 218 milionů. Aha. A dává plus 81 za sekundu. Dobrá, tak to je docela jako hodně, no. Nicméně já bych chtěl dosáhnout 10 tisíce. A jak já občas se ti sbám. Jakmile budu mít 10 tisíc, tak rovnou půjdu teda na ten závod, dal bych si autoraced. A uvidíme, ano. Jak to dopadne, no. Schválně, kam jako až dojedu. Už jsem se rozjel. Už jsem se rozjel. Hele, jsem čtvrtý od konce už. No má jsem toho... Tak to je celkem už dobrý, ale... Jednou jsem předjel, takže jsem docela rád aspoň. A takže jsem momentálně, já se teda sám nevidím. Zelenýho teďka taky míjím, takže skvělý. Sedmej. O, a dostal jsem 125 vinů, to je hodně dobrý už, ale. To je už hodně dobrý, já tež 125 a zároveň jsem tam ještě dostal nějaký další dvě věci, což nevím, co znamenaly. To další musí, sakra, vážně jdu na další. Já jsem neměla dávno to autorace. No, mě to taky automaticky tam hodilo, no, tak nevadí, no. Nevadí. Dám si ještě jeden závod, který prostě aspoň dostanu těch 125 vinů. Zároveň je škoda, že i během toho, co vy tady běháte, takže se vám to trošku nevylepšuje. Ta rychlost, jo, to je pravda, to je taky divný, že jo. Taky jako běháte, že jo, akorát závodíte, ale běháte, vlastně trénujete. Ne, můžu dát leave? Ne. Jeli ti dát leave, jak se to dělá, já vím, že tady bylo exit. Ho, jo, dobrý, při tom závodu dáš prostě kaput, že už tam nechceš být. Získala jsem na 15 minut, jo, můžu dostat víc vinu. Dobře, to zatím jako není dobrý, protože já jakoby tolik zatím nepředběhnu toho dalšího. A na další vajíčko potřebuju 625 vinu, což je jako dost, sice jo, asi bych si zaběhla nějaký 4 dráhy a mám to. Což jako je dobrý, ale nechci to riskovat, nebo takhle, nechce se mi to teďka dělat. Dobrý, já jsem si dal asi Rebirth, nebo já nevím. Jako je tam taky nějaký, no, nevím, no. Já jsem si ten první dala, ten bylo jednoduchý, ale teďka zase bych nechtěla ztratit ty viny, který mám za 30 vinů. Jako asi by se to mělo dělat, jo, nevím. Během té doby, co my tady hrajeme, tak vlastně si tady můžeme otevřít pak až potom, pokud to budete hrát 15 minut nebo 30 minut, tak můžete něco dostat, což je zajímavý, ok. Chápu, můžete tady i tradeovat, což je zatím úplně zbytečný, náš backpack je... Ale my si můžeme pak něco dávat i na toho koníka. Jo, ale je to takový... na prd, protože potřebuješ mít hrozně moc nějakých ingrediencí, které získáváš z toho závodění a stejně toho potřebuješ hromadu, takže asi nic. A já tam jsem zrovna nahota. Ne. Teda, jo. ne. Jdem závodit, potřebuju viny, abychom vlastně si mohli teda koupit něco lepšího. Teďka stále podle mě ne. Hezky předběhnu toho zelenovlastího, ale ta zdrzavá holka před náma s tou nějakou divnou čepicí, což je fakt hnusná, tak je extrémně rychlá, prostě to nezvládám. Ale získali jsme o nějakých, řekněme, 60 vinů víc, než jsme doposud získávali, to je díky tomu, že tady máme na 13 minut, teda těch 50% asi na těch vinech, což bych měla dostat jako víc. Ale to je jedno, aspoň něco jako. Mám teda na jedno vajíčko za 625. Tak super. Otvírám ho a jsem zvědavá trošku. A dobře, Ankaman je to teda nejhorší, což je prase, 4,7. Mělo by to být rozhodně lepší, než doposud, jako jsem měla. Je to zatím nejlepší, takže vlastně jsme si trošku polepšili. Zároveň tady můžete dělat i questy. Zajímavý. Získala jsem nějaký quest. Tím pádem dáme asi si Herbert, teďka mi vůbec nevadí, když jsem nic vlastně nezískala. Dáme si jednu další jízdu, aby jsme si vylepšili, zase dáme nějaký ten Herbert. Vlastně teďka já už ani bych neměla klikat, neklikám a jsem stále rychlejší než ta zelenovlasý kluk. Trochu si klikneme, ať trošku jako... Trochu si klikneme. Trošku si klikneme, jo, pomůžeme tomu. Ale získali jsme zase
Tady týpek, nevím, tam plácel do koně, nevím, asi kdyby brečel, něco takového, vypadalo to teda tak. Chudák. Dobře, máme nějaký 4, 3, něco takového, 3 rybraty, budíš, to si myslím, že mi asi tím bohatě stačí. Menda trénuje, tím pádem jdu trénovat já. Jako kolik dostáváš? 180. Mám 173, jak to, že furt máš víc jak já, ty, to není možný. Dobrý. Jako, není to špatná hra, ale není to asi... Ten člověk, který má rád koně, tak asi se mu to bude extrémně líbit, jo. Já moc koně nemusím, jsou takový přerostlý, velký to, ale jako není to špatný, ale není to ani něco, co je úplně wow, jo, simulátor beru. Jako myslím si, že takovýhle závody jsme už měli možná mnohem lepší, než je teďka s tím koněm. To jo, to je navíc pravda, určitě. Kůň a běží po asfaltovce? To je taky pravda, to je trošku divný, no. To je trošku divné. Já si jdu Maki dát teďko zase znova autorace, dokonce jsem si zapl i autoclicker, abych byl rychlejší. No dokonce. Ale... Ale bohužel ani tu rezatou, tu, no, zrzavou holku nedoběhnu, no, chápem se. A kolik máš rychlosti? 47 tam bylo tisíc snad dole, no, já nevím. Tak jako... Nevím, kolik přesně se tam teda jako mám, ale když jako klikám, tak dosáhnu až 47 tisíc, no. A tak to je hodně dobrý, si myslím. Jo, to určitě, no, to si myslím, že asi je hodně fajn, ale bohužel, no, ale aspoň získám teda zase nějak jako trošičku víc těch vinů teďko a tím pádem budu moci si koupit další vejce, že? Oho, vendře po vajíčku. Tak, mám baky 940 vinů, takže já jdu hezky kupovat. Jo. Uvidíme, co tam, jo, dostal jsem zase to stejný nějaký, nějaký to čuníka, no, nějakýho uncommon čuníka. Takže ano. Rovnou si hodím equip best a kolik s vámi teďko budu dostávat? A já už mám hnědého koníka. 184 dostávám, no. O, tak to je dobrý. Jo, tady to dostávám 239. Prosím. No, tak trochu jsem tě předeběhla, ale to vůbec nevíš. Koukám, že já jsem získal nějakýho dráčka nebo netopíra, který dává krát 20, takže teďko dostávám 329. Myslíš tohohle toho dráčka? Mám už ho máš taky, no, skvělý, a dostávám no. 438. Zmetku, nebo já tě doběhnu pak. Jo, to nevím kdy. Já už mám teda skoro 60 tisíc, možná už by to možná na tu zrsku možná mohlo stačit, ale jako upřímně si nejsem jako jistá a celkem se mi do toho nechce, když jako nepředeběhnu, takže ještě musím tak jako chviličku do těch 70 si myslím a už bych jako mohla dát si myslím jako s přehledem, ale nebudeme to jako riskovat, protože se mi nechce riskovat, chápeme se. Pak byste měli takový ten zbytečný závod. A to nechci, já mám 70, Vendo, drž mi palce. Dobře no, tak utíkej, nic jiného mi nezbývá. Nic, ano to je pravda, nic jiného ti nezbývá, takže klikám o 106, zrzavá holka, ona je těsně přede mnou. To fakt. Vy fakt musíte mít tu stovku, abyste ji předehnali, ne, už se mi vzdaluje. Ne. Ale už je to jako kousek, takže jsem si myslím, že takovou tu stovečku mít a doženu jí. Jako nějaká sekunda vodní, sekunda 30, takže prostě ještě musíme závodit. Já to chci zvládnout, prostě ta zdrzavá holka mě celkem vytáčí, že je rychlejší než my. Musíš to dát. Maki, já mám 80 tisíc a já to jdu schválně průbnout. Ty jsi říkala, že jsi měla někdy nějaký 70, ne? 70, teďka mám stovku, tak to jdem taky zkusit a uvidíme. Já to právě chci zkusit a Maki, hádej, kdo ji porazí na 80 tisících. Já mám stovku a ty máš ten autoklikr, co? Jo, dobrý, dal jsem ji, dostal jsem 938. Ty vole, tak teďka nevím, jestli jsem ji dala nebo ne. Dobrý. Furt jsem sedma. To si děláš srandu, ne? Dvě setiny. Já jí měl, úplně to dá na pohodu. Ne. Teďka musíme klikat ještě víc, ty bogo, chudák moje myš, ty jo. Maki, prostě málo klikáš. Málo klikáš, mám já větší... Já neumím klikat rychle, prostě... Mám větší speed jak ty, a dá menší speed jak ty, a stejně jsem jí porazil, no to je divný. Dobrý, už jsem jí porazila taky, tyjo, 938 vinů jsem získala, teda to klikání je teda fakt jako těžké, ale máme jsme to. No, já jsem spokojená, já si jdu koupit teda ještě jedno vajíčko za 625, protože další vajíčko stojí už jako 9000, promiň, to je jako co? To 9 kupovat nebudem. 980, ani jo, ale mám epickýho draka. Běž do hajzlu, mám furt po prase jenom.
Já mám epickýho draka, který dává 8,3. Takže mám 20, 8,3 a 4,7. To je spíš nějaký ďáblík, ne? No, něco takovýho to je. A kolik budu dostávat teďka za těch 50? 507. Wow, to je velice, velice dobré, si myslím. Ale nebudu to zdržovat, tady si možná dáme rebrat a o všechno přijdu. Bože. Ale tady to rozhodně ukončíme, mám krásnýho teda tohle toho koníka, takovýho jak kdyby byl zlatý nebo něco takového a mají takový divný ocas. No to je to. Mně by se líbila spíš tady ta hříba na tom krku, taková větší, jo, takový hezčí, by to se mi to líbilo. Ale nevadí, já doufám, že se vám to trošku líbilo, budete to mít rozhodně v popisku videa, ale rozhodně to je asi víc pro holky než pro kluky, sorry kluci. My se vidíme do dalšího videa, takže se mějte krásně a čus. Tschüss.